Recenzi jedné levné Motorola už máme za sebou, tak hned šup na další. Tentokrát se nám dostavila na test Motorola Moto E5 Plus, která nabízí oproti svému menšímu sourozenci vylepšení v důležitých oblastech a zaujme vás pravděpodobně nejvíce svou obří baterkou. Jestli jste původní recenzi E5 neviděli, můžete se na ní mrknout hned tady klikem nahoru, no a jestli jste tu dnes poprvé, tak naopak hned klikem dolů se můžete přihlásit k trvalému odběru našeho kanálu, protože dně tak už vám žádný další video neunikne. Teď už ale jdeme na recenzi Moto E5 Plus. Nejprve se vám jako v každé recenzi Motorola přiznám, že mně se tenhle design prostě líbí. Kruhový foťák i celkově příjemně oblé tvary, díky kterým se telefon pohodlně drží, mi přijdou prostě stylové. Rozhodně každý pozná, že jde o Motorola a budete se v davu vyjímat, protože takhle prostě jiné telefony nevypadají. Stejně jako u menší Moto E5 je tu přitom tělo vyrobeno stále z plastu, no ale tentokrát lesklého. To znamená, že se zapatlá jedna báseň, no a na rozdíl od skla nejde tak úplně snadno vyleštit. Pokud je ale zrovna bez otisků, vypadá tahle placička fakt parádně. Zejména logo Motorola tady ve čtečce otisků prstů dodává telefonu šmrnc. Samotná čtečka je ovšem stejně jako u svého bratříčka E5 celkem dost pomalá, no ale spolehlivost jí rozhodně neschází. Mohli jste si také všimnout, že výjimečně nám tu nevyčnívá foťák, za což můžeme poděkovat zejména velké baterii, která bude hlavní předností pluska. Baterka má totiž hned 5000 mAh a výdrž je úžasná. Ráno v 8 odpojím telefon z nabíječky a když jsem šel až o půlnoci spát, telefon stále ukazoval zhruba 45%. No a to jsem se v používání nijak nekrotil. Motorola slibuje oficiálně 1,5 dne výdrže a já můžu říct, že vydrží ještě o chloupek déle neomezeného používání. Pokud se ale budete krotit, i ty 2 dny zvládnete bez potíží, no a možná i více. Jen škoda trošku pomalejšího dobíjení skrz micro USBčko. Hardware jako takový už ale žádná sláva není. Zůstal tu totiž stále stejný procesor jako u levnější Moto E5. Snapdragon 425 není vážně žádný rychlík, no a v Antutu si zvládl vysloužit jen necelých 46 000 bodů. No, alespoň tu jsou ale 3 GB ramky, no a také úložiště má 32 GB. Možnost vložení microSDčkový karty zůstala však zachována. Ve výsledku běží téměř čistý Android Oreo hezky plynule bez sekání, no ale rychlost tu samozřejmě citelně chybí. Vyšší řada Moto G6 je na tom totiž daleko lépe. To samé platí i o foťáku, který je tu jen jeden. Ano, vypadá to, že jsou dva, ale kde pak? Jestli vypadal duální foťák u dražších Motorola jako smějící se smajlík, tak tohle je smajlík s černou páskou přes oko. Při bližším pohledu totiž zjistíte, že vedle foťáku jsou umístěny jen senzory a laserová ostření. Vedle něj je poté 12-megapixelový senzor se světelností 2.0 a fotky z něj jsou inu průměrné. Nijak zvlášť detailní nejsou a občas jsou lehce rozmazané i za dne, no a nevypadá to tak prostě úplně čistě. Za horšího světla se ukáže samozřejmě silnější šum a všechny ty obvyklé neduhy prostě jsou tam. No a ani ta přední 5-megapixelová kamerka není úplně nic moc. Když už jsem na té přední straně, tak s ní pojďme recenzi pomalu uzavřít. Mezi bleskem a kamerkou je tu umístěn reproduktor, který funguje i jako sluchátko. Zvuk není žádná pecka, no ale jde vždy k vám a to se rozhodně cení. No a pod tím vším je samozřejmě protáhlý 6-palcový IPS-kový displej, stále ještě s HD plus rozlišením. To není sice nic moc, no ale barvy vypadají opravdu dobře. Jas by ovšem mohl být trošku vyšší, takže na sluníčku to není s čitelností úplně nic moc. Rozhodně to není špatný displej, no ale v dané cenovce najdeme už i hezčí panely. A to nás přivádí k závěru recenze.
Moto E5 Plus sdílí podle mě stejný osud jako levnější sourozenec. Je to solidní telefon s výbornou výdrží baterie, plynulým Androidem a obstojnými vlastnostmi, ale v dnešní době už můžete sehnat zajímavější stroje. Jasně, 4490 není žádná pálka, ale za stejnou cenu je tu třeba i Xiaomi Redmi 5 Plus s lepším hardwarem a Full HD pluskovým displejem. Já bych si ovšem připlatil jen pár stovek a sáhl třeba po Redmi Note 5, Honoru 9 Lite nebo Zenfone Max Plus M1. Konec konců, i kdybyste fakt chtěli tu Motorola, tak lepší Moto G6 Play stojí jen o 500 víc. No a jak se líbí vám Moto E5 Plus? Zařadili byste ji do svého výběru? Napište mi to schválně dolů pod video do komentářů. No a jestli se vám tohleto video líbilo, tak jako vždycky palec nahoru, sdílení. No a jestli jste tady poprvé, tak i odběr našeho kanálu, aby vám už žádný další video neuniklo. To je pro dnešek všechno, já vám hrozně moc díky za sledování, no a budu se těšit, že se uvidíme třeba příště. Mé jméno je Petr, hurámobil.cz a čau u dalšího videa.